Dobrý den, dámy a pánové, milé děti. Tak ostrůvek vypadá, že se spíš zmenšil, ale tím to není, je to tím, jak tady přibývají věci, tak tady není k hnutí, je to takové neorganizované, všechno všude, ale tak jako pracuje se. Jsem akorát na polnosti. A pracuje se tak, že máme konečně Peta, už je na levelu 34, bylo mi líto XPček, tak jsem udělala Silverfishku a když se potom u Kate zlepšuje, tak je relativně levná. Proto tohleto. A aspoň ty XPčka někam dávám. No, máme Fishing Miniona, ten je super, ten za nás rybaří. Protože vždycky, když jsem vytáhla z vody něco, tak mě to tak brutálně zabíjelo, že jsem umřela třeba 10krát, než jsem to dožužlala. Ale, hele, netopír, ale ten je fakt blbě, tam se nedostanu. Tam mám rybařící místo, zatím je tam i díra, jak to lapit, aby to hnedka nezdechlo. Creepři, tady je spider, toho bych docela i brala. Potřebuji pár stringů na miniona. Vidíte určitě, že to HPčko, co ty mobové mají, už je jako fakt děsivý. A jeden z důvodů je, že můj combat skill už je relativně vysoký na to, že je to stranded a že jsem tady vlastně jenom nějakou dobu. Na všechny ostatní miniony už materiál mám, myslím, že tady potřebuji posledních všech stringů a oči potom dostanu z ostatních pavouků. Proč tady ta plošina ovšem stále funguje, je ono moje chození v kruzích. To není to, co potřebuju. Koukala jsem totiž na různé recepty a dělala jsem spoustu různých věcí. Takže od začátku. Rybaření. Rybaření je taková pohodička. Člověk stojí u vody a chytá. A chytá. A chytá. Jenomže pak jsem si vzpomněla, že díky Crystal Hollow updateu je možný rybařit v lávě. Tak jsem si stoupla takhle k lávě. A začala jsem chytat. A chytala jsem, a chytala jsem. A ono to funguje i na tom ostrově. Počkáme, až připlave nějaká potvora. Tak tu jsem neviděla a to si šplouchl ty, viď? Ty mě tady pleteš, bídáku. A zjistila jsem, že rybaření je možnost, jak otevřít uhlí. Protože jsem ulovila uhlí, dokonce jsem ulovila jedno enchantovaný uhlí, takže bych to mohla uklidit do té správné krabice. A už bude den, pochcípaj, nevadí. A taky jsem ulovila enchantovaný blaze powder a blaze, čímž jsem otevřela kolekci blaze rodů. Ulovila jsem name tag, to je docela fajn, a ulovila jsem netherrack z lávy. To jsou docela praktické věci, bohužel ne Blaze Rod, ani Nether Ward. Z běžné vody je potom všechno tohleto nahoře, jelikož byla zima, tak jsem dokonce chytla i nějaký led a sněhulák mi udělal jednu plošku sněhu, takže máme jednu sněhovou kouli. To je ale úplně k ničemu, sněhovou kolekci to neotevřelo. Na to budeme muset jít nějak jinak, pravděpodobně z dárků, z Frozen Steveů, který se dají vyrybařit, prostě získat miniona. Dárky jdou otevírat v jednom, to jsem už zjistila. No, ale takhle jsem rybařila a co dalšího z této lávy vypadlo, tak byly magma creamy. Takže jsem nedělala plošinku dole, ale úspěšně jsem narybařila magma creamy na magma miniona. Ten už je na 6. levelu, to je docela slušný. Furt tady vidím někde toho netopíra, ona je to ta silverfishka. Furt nemám bat talisman. Byť talismánů už mám víc séro, úspěšně, tak jako je to fajn. No a v magma kolekci totiž je nether biome stick. Což znamená, že my si můžeme celý ostrov hodit do nedru. A předpokládám, že se nám tady potom budou spawnovat pigmeni, děsivější jsou gásti,
čistě teoreticky i blazové. Tam by byla možnost získat ten blazerot. Ale furt nemáme nethervard. A zabíhám tím k tomu, co nám poradil ten blbec Jerry. To jest k tomu, že čistě teoreticky by tady šli léčit vesničani. No a jak jsem se takhle cyklila a cyklila, tak jsem zjistila, že Vička po mně hází s většími či menšími úspěchy dva poušny. A jeden z nich je poušen o Weakness, který potřebuju na léčení vesničana. V této várce mobů se nespavla ani Vička, ani vesničan. Teďka jsem naštvala Endermana. Ne, Maria. 17 HPček. Proč? Jedna. Ha, jenom jednou jsem umřela. Dobrý. Začínám v tom být fakt dobrá. No, takže to chce chytit na tom ostrově Vičku a zároveň zombie villagera. Ježišmarja, jsem nakrkla i toho druhýho. Fakt. Já jsem jeli to. Ne. No a zkombinovat to takhle dohromady. Zlatý jabko mi padlo z rybaření, takže tam by to mohlo být v pohodě. Tak. Žádný netopejr. Co jsem tady ale dělala, tak je koukala jsem na obchody, zjistila jsem, že oproti standardnímu profilu jich je trošku víc. Omylem jsem koupila jeden kyblík lávy, to se ovšem nestratí. A mně ta cena je 0,0 hovno prd. A koukala jsem, že tady máme ještě 4 neotevřený, tak jsem zvědavá, co tam bude. Koukala jsem, že na hlavním profilu mám dokonce 2 neotevřený, což mě jako trošičku zarazilo. Ale další věc, kterou jsem prohlížela, tak jsou kolekce. Hledala jsem, kde by tak jako mohlo být něco zajímavého, kde by mohlo být něco zásadního. Tady už máme enchantovaný baked potato a na damage myslím, že mi pomůže hot potato book, jenomže furt nemám sugar cane. No a pak jsem narazila u rybiček na... Kde to je? Na tohleto. Sea Lantern Hut. A tady píšou, pak jsem to srovnávala i s hlavním profilem, že tady to může být použito jako upgrade v zombie minionovi a že potom se spawnují lapisový zombie. Recept je naprosto triviální, takže mám v plánu to okamžitě vycraftit. Tamhle místo prasat dáme lapisovýho miniona. Protože lapis armor si myslím, že bude výrazně lepší než to, co mám momentálně na sobě. Jdu to nachystat. Doufám, že nebudu mít parchanti moc HPčka. Krásný. A HPčka má jenom 200. To znamená, že už žlap je, není problém. A otevřel se nám i lapis. Počítám s tím, že z lapisových zombíků bude právě padat i ten armor, což by bylo jako fajn, a říkám si, že bych mu mohla dát chleba, aby, když už ho budu teda žužlat, tak ať to trošičku odsejpá. Lapis krystal. Defense plus 10, no ale já stejně nemám kovadlinu, na kterou bych to mohla dát. Kolik ty potřebuješ na upgrade? 8 staků. Nic, jdu žužlat zombíky, dokud nepřijde zase večer a neskusíme chytit vesničana. Jinak, ano, je to legrace, na Myceliuse spawnujou tyhle ty roztomilý kravičky, z kterých padá úplně všechno, včetně houbiček. A já myslela, že bych pokryla třeba, protože se Mycelium krásně rozrůstá, ostrov Mycelium, aby se mi tady nespawnovaly mobové. Ale měla bych potom všude tady ty krávy, protože je problém, to jsem chtěla říct, že jak se tady spawnují všechny ty ovce a prasata a slepice, tak třeba tamhle ten ostrov je úplně obsypaný a úplně to blokuje samozřejmě raid, takže tamhle na tom ostrově se potom nespawnuje nic použitelného, takže já vždycky večer, když chci moby, tak se odsaď odhlásím. Na chvilku, ono se to všechno despawne
a pak se sem přihlašuju, abych mohla žvejkat tamhle ty rošťáky, protože vraždit tady ovce nebo to všechno vymlátit, jsem prostě líná, no. Jdu na ty zombíky. Od té doby, co jsem udělala tenhle střih, uplynulo moře času. Mám lapisovýho miniona a mám 3 kousky zbroje. Je dobré vědět, že minion, když vraždí zombíky, může najít jeden kousek, našel boty. A nebudete věřit tomu, že mi první padly kalhoty. Ale to je vaše věc, je to pravda. No, ale důvod, proč mám radost z toho, že máme lapis, tak je kolekce. Protože tady je Experience Battle, kterou si matně vybavuju, že jsem jednou flákla v opadlahu. A otevřel se mi tím skill, a to naprosto specifický skill, který se jmenuje Enchanting. A čistě teoreticky, když udělám Experience Battle a prásknu s ní o podlahu, protože lahviček mám tady jako fakt požehnaně, mám jich celých 16, tak by se mohlo stát zázrak a jo, jsem v ní měla samozřejmě v rychlém kraftění. Mohl by se stát zázrak a mohl by fungovat příkaz. Ne? Neotevřel se nám skill? Proč? Ach jo. Nemůžu použít tenhle komand. Tak nic, no. Tak byl to takovej jako decentní, něžný pokus. Samozřejmě lapis má smysl těžit ručně kvůli XPčkám. Je to strašně pomalý tím kominým krumpáčem, ale našla jsem tady jinou fičuru v Rotten Flesh kolekci, jmenuje se to Zombie Pickaxe. Vypadá železně a má mining speed 190, tohle má mining speed 110, takže počítám s tím, že to bude rychlejší. Ale těžit v obě dvě ty potvory má smysl v okamžiku, kdy budeme mít alespoň kompletní lapis armor. Jovajs. Protože to bude mít tu zásadní výhodu, že... Že z toho budeme dostávat ty plný XPčka. Nic. Já jdu čekat tamhle na ty příšery, až se spawnou. To znamená, že se musím odhlásit. Už jsem to jednou zkusila. Ten záznam vám sem nedám. Nechcete vidět, jak 6 minut umírám. A jestli jo, tak máte taky smůlu. Seznamte se s Pepou. Pepa hledá ženu. Pepa hledá svoji čarodějnici. Necháme je chvilku sami. Snad čarodějnice přijde. Dnes v noci Pepa neměl štěstí. Josefína nepřišla. Tak snad brzo. A ty, kocoure, nemruč, určitě děláš strašný randál v mikráku. Přišel somrovat jídlo. No jo, no. Tak já ho jdu nakrmit. Aspoň mi těch 20 minut, než bude další noc, rychlejc uteče. Vidíte ji taky? Krásnou Josefínu. Ani nevíte, kolik nocí a utrpení to bylo. Ježišmarja, já ji málem zabila. Já chci zabít creepery. A všechny okolo, a ještě jsem tady chtěla rozházet torčky, aby se tady nespounovalo nic dalšího. Viď, Josefínko, abyste měli klid. Tak, samozřejmě všechno mě teďka zabije. Ale to vůbec nevadí. Josefína tam je. Creepři jsou pryč, ještě mě tam straší ten Enderman, toho bych se ráda zbavila. A Josefína a Karel budou mít klid, až se rozejdí. A všichni ostatní ti bídáci schoří a my se jim budeme moc v klidu věnovat. Ne? Rošťáku? No, vidíš, že to jde. Spadně třeba do vojdu, já tě nepotřebuju. Ano, šikovnej. Tak. Yeah. Tak, vypadá to, že je s nima konečně ámen. No jo, jenomže teď mi řekněte, jak já to provedu. To je prostě, vesničeni jsou na zabití už sami o sobě. A teď si vemte, když se léčej, že jo,
Teď si vemte, že já musím použít tu vičku, to znamená, že potřebuji, aby trefila ona mě a zároveň toho zombíka, abych nikoho nezabila, pokud možno neumřela. A tak podobně, no, tak už chcípněte vy dva, Ježíš Maria, no, tak jsem zase dostala splash, auweis. No, tak, výborně. A vezmeme si nějaký bloky. Hop, uzbíráme tady rovnou ty kosti. Děkuji. Pojď. Pojď, potvoro. Přece to tam nebudeš na mě házet jako takhle z dálky. No to si děláš srandu. Takhle na mě nedostřelíš, puso. Pojď to obejít. No pojď. Ne? Jakože na tebe mám vypustit toho villagera? Ježišmarja, to jsou caviky, vy dva. Tak. Jak to uděláme? Střechu. By necípnul. Samozřejmě kanálek. Aby neutekl. Hele, schováme peta. Strašně mě rozčilujou. Ne, item. Tady. Ne. Tak. Tak, pojď. Pojď mi. Dostala jsem weakness. Pojď mi. To bylo damage. Damage. Zase damage. Potřebuju ten správný potion dřív, než chcípnu. No výborně. Ty umři, než mi ho zabiješ. Klepe se hezky. To nejde. Au! No ale co tohle to jako? Co tohle to jako je? Sežral si jabko? Jak to, že nejseš uzdravený? Jo, on se ještě klepe. Dobře. Jsem se lekla. Tak, já se tady odsaď vykopu. Tak, opravíme mu trošku ten jeho budlíček, tak jak to bylo. Vím rozhodně, že nahoře je potřeba torčka, že tam se mi spawnuly samozřejmě breberky. Tak, tady to uklidíme. A plošinu, pokud samozřejmě se z toho stane villager, pořádně osvětlíme, protože teď se mi sem nesmí spawnout ani jeden mob. A povedlo se mi během té doby dostrašit stringy. Slyšeli jste ten zvuk? Je to villager. Tak se jdem podívat, co má. Do noci je snad dost daleko, aby jsme byli chvilku v bezpečí. Tak pověz. Emeraldy za flint? Ty vole, a kde mám jako vzít podle tebe flinty, hovado? Desert Island za 25 emeraldů. OK. Dobře. No. Zkoušeli jsme creepery. A na kobl, na... Já nevím, co všechno. A asi je zkusím ještě jednou, protože mě fakt nenapadá jiná cesta, kudy by flint měl jít získat. Tentokrát k tomu použiju spawner. Creeperovej, aby se měla možnost je odpalovat jako cíleně na nějakém místě, protože je pravda, když jsem to zkoušela tady na té plošině, tak tady nezbyly žádný kostičky rozbitý, takže bych zkusila udělat kostku z několika vrstev koblu a vyzkoušíme to, no ale ty vole, 34 flintů za jeden emerald, to je docela drsný. Tak jo, já jdu stavět kopku.
Vycházím totiž z předpokladu, že Creeper prostě musí fungovat jako v modovaném Minecraftu klasický crusher. Hledala jsem na Wiki a v kolekcích, kde by se mohl vzít gravel. Pardon. Co se týče ostrovů, který jako časem... No, tamhle je Creeper, to je fakt jako bezva. Ty půjdeš za mnou na procházku, viď ho váde. Já potřebuji Creepera tady. No, teďka bych tohohle pána sebrala. Jo, Weiss. Hele, Flint, no, je to tak. A v žádném ostrově, který já časem můžu jako získat, tak prostě gravel není obsažený. Vždycky prostě se získával na ostrově, že jo, střílecím Jawais. Tak, děkuju. Kde jsou skelíci a pavouci, co se týče Hypixelu. A že by na to byl nějaký special trade, to si nemyslím. Nebo jsem si nemyslela, takže ano, cesta je tudy. Otevřelo mi to aspoň kolekci gravelovou. Otevřelo. Kolik potřebuju na miniona? Au, 80. Ježišmarja, to bude bolet. To je takový docela jako sádlo máslu. Jo, Weiss. 4 a 1. Úplně mi to nefunguje. Možná to bude tím, že potřebuju stone? Jsem se nesoustředila, jak jsem mluvila. Tak pojď bouchni mi. Au. 5. No. A cobblestone mi přijde, že vypadává furt stejnej. Takže se na to ještě podíváme. Jednou. A pak to případně předělám a hlavně tady ten masakr si nechám takhle jako za kameru, protože trpět takhle před váma, veřejně, jau, to se mi fakt jako nechce. 6, no, myslím si, že to bude stone. Tak, jdu se na to podívat. Ach jo. Tak ještě tak jeden nebo dva creeperové a budeme moc udělat miniona. Odmítám to samozřejmě jako takhle pokračovat vláčet, přezá mě z toho bolí hlava. Oni dost dělají randál. Výborně, tohle byl poslední. Ah. A za druhý je to rozvoser. Každý ten creeper udělá jeden, maximálně dva, občas tři, jako by se dalo říct, protože padne i Flint. Občas žádnej. Ten štěrk. A je úplně jedno, jestli to dělají z koblu nebo ze stounu. A není tam v tom, nakonec jsem zjistila, úplný rozdíl. Ale teda je to velký utrpení. Tak, já uklidím miniona. Za chvilku budeme mít možná na upgrade. Tady. Tady si vezmu dřevo. Ještě nějaký. A myslím, že se dělá zrovna z lopatky. No a já se podívám, kolik toho máme a rozmyslím se, co dál, protože nakonec to samozřejmě zabralo výrazně víc času, než by jeden řekl. Tak. Tak dobré ráno, moji milí minioni. Předveďte se, jak jste to hezky zvládli za tu noc. Pěkný. Naházíme to do bedny, protože do inventáře se mi to ani nevejde. Tak, doufám, že se nikde nic nespawne. A jdeme měnit. Juchajda. Doufám, že to bude aspoň na emeraldovýho miniona. Docela jsem se rozšoupla, udělala jsem nakonec 4. Hop, dáme je sem zatím, ať to hezky všechno poberem a možná bych mohla vysypat nástroje. A ano,
Je opravdu ráno, před chvilkou jsem se vzbudila. Kdybyste se ptali, proč zním tak divně, tak mám zase angínu, beru antibiotika a to noční vstávání na léky mi nedělá úplně dobře. Je, takhle. Ha, výborně. 36. Mám pocit, že to nevychází, že budeme potřebovat ještě. 61, ještě 20 jich potřebujeme, tak já jdu ještě chvilku kopat, aspoň se doprobudím. No a to dáme. Super. Otevřela se nám, předpokládám, kolekce a podíváme se ještě, kolik stojí tady ten pinculík. 80. No a budeme mít emeraldový hominiona, báječné. Tak si myslím, že už mám všeho dost. Ano, mám toho dost. Jdeme si pro poslední emeraldy, celou dobu tady trnu hrůzou, že by se mohlo něco spawnout a toho chudáčka Karla, že by nám to mohlo zabít. A koukala jsem, když jsem si byla pro další a další emeraldy, že tady se objevil další trade, nabízí Polish Pebble, což mám pocit, že je začátek campfire rituálu, což je docela legrační. Uvidíme, stojí to 70 emeraldů, tak předpokládám, že minion to bude mít za chvilku relativně, ale začíná to docela vysoko. A tady to ještě není, že jo, accessory, to je, jo, jako že si jich můžu koupit víc, jo. To teda nevím, co bych s nima dělala. Ale, že jako, jsem zvědavá na ty ceny těch dalších stupňů, pokud to bude takhle před stupně. Tady jsou levely villagera, tato jsem taky zvědavá. A jsem zvědavá, jaký další trady by nám to mohlo otevřít. Tak, naval, klidně mi dej všechny a potom potřebuji na ten ostrov 25. Rovnou jsem si sebou vzala hezký krumpáč a můžeme ho položit. Juchu. Tak, dva emeraldy nám zbyly, to znamená, že jich potřebujeme ještě 22. Sundáme tohodle panduláka. Tak, vykopeme to pár kostiček štěrku. Koukám, že mi tady zmizela ta torčka, na který měl stát, možná proto tady byla taková tma. A plácneme emeraldiáka. A jo, dobrý, čestku mám, to se mi občas stane, že se ztratí, což teda na normálním profilu není zas takovej problém, ale tady to docela bolí. Tak, pracuji. A tady mám lapis, to jenom posunu k tomuhle pánovi. Ten je tady teďka novej, protože jsem včera ráno koukala, že jsem úplně zapomněla na Elizabeth a že tady to je profil upgrade. To znamená, že tady ty profilové věci tady musím udělat znovu, takže už jedeme dalšího miniona. Ten bude až za 4 dny, kdybych začala na začátku, tak už ho máme a jedem dalšího a tak to nevadí. Není kam spěchat. Hele, dělej, chlapé. Kostičku. Já jsem strašně zvědavá, jestli tím krumpáčem, který nemám u sebe, zvládnu tu kostičku tak jako vykopat. Ten železný krumpáč. Já totiž nevím, jaký mají emeraldy breaking power. No tak. Cože? 1120 sekund na to, než položíš emerald? Kalkulačka? 1120 děleno 60. 18 minut? Se zbláznil? To mám rychleji přes ten štěrk, ty joudo. Ha, no to prdím. To tam dáme toho štěrkovýho, protože teda než jako bych získala emerald přes tohohle panduláka, tak je pozejtří, protože on musí nejdřív naskládat těch 25 kostek. Zhruba. Jo, 24. Než je začne vůbec kopat. Kalkulačka. To je 24 krát 18. To je 432 minut, to je 7 hodin.
No to ani s Vikem, no tak máme emeraldovýho miniona, to je jako fajn, to bych si bývala byla koupila rovnou ten ostrov. Tak já jdu kopat štěrk na ostrov, no. Snad se mi nic nespawne. Bože. Konečně. 25 emeraldů. Tak pojď mi. Děkuju. Teďka nás čeká těch 70, ale tak to hold jako přijde. A jsem ráda, že máme ostrůvek. Jediný důvod, proč ho potřebujeme, je samozřejmě rozšíření kolekcí. A na Desert Islandu jsou totiž kaktusy. Plácnem ho trošku jiným směrem než předtím. Děkuju. Vejce, jo. Já jsem ho ani nesebrala. No tak. Jsou kaktusy, pak jsou tam sugarcany a samozřejmě je tam písek. A já si musím vzít nějaký bloky, abych se tam zase jako dostala. Tak, uklidíme vajíčko. Doufám, že mám dost torček. 14 je asi málo. Takže uděláme ještě rychle nějaký torčky. A tím v podstatě pro dnešek skončíme. Myslím si, že toho je víc než dost. A já do příště zkusím zase pohnout s nějakýma věcma. Už jsem tamhle začala rozšiřovat ostrov. A vymyslet nějaký věci. No a myslím si, že nás čeká Nether. Tak, pauzička. Stihla jsem ostrov bleskově nasvítit, přebrala jsem si nákup, přivezli mi konečně snídani a tady to je. Otevřeme kolekci na písek, tak, otevřeme kolekci na kaktusy a otevřeme kolekci na sugarcany. Tak, a rovnou samozřejmě sugarcany potom zasadíme. Já nevím, jestli se tady spawnujou nebo nespawnujou. Asi jo. Tak je sázet nebudem. A necháme je naspawnovat. To bude asi rozumnější. A zasadíme je někde jinde na ostrově. Já to tady pořádně dosvítím. Obhospodařím. Ten písek si pak musím samozřejmě natěžit, abych mohla udělat miniona. A co nás čeká na příště? Čau, Deadbush. Nic. Ty mám vlastně nakoupený v té krabici, jestli z nich nepadá něco zajímavého. To vyzkouším, ale počítám s tím, že ne, že je to jenom dekoračka. Tak, co já mám v plánu do příště? Do příště za A bych ráda trošičku rozšířila ten ostrov a uklidila ten borčus, co tam máme, protože tím, že jsem udělala 6 těch minionů na gravel, který zuřivě že jo, těžím, aby byly emeraldy, tak se tady skoro nedá hnout, protože tamhle jsou relikty toho, co jsem používala, nebo co bylo položeného. Samozřejmě tady to potom trošičku zoptimalizuju a bude jich tady míň, ale teďka dokud je potřebuju, tak to jinak nejde. Chtěla bych přesunout tady tu farmu za plot. A tady jsem začala trošičku skopávat ostrůvek, ale upřímně řečeno mě to s těma nástrojema úplně nebaví, takže ho nechám jenom nasvícený a prostě ho zastavím. A no a úplně nejzásadnější věc bude, že chci jít na ryby, zkusit ulovit další zlatý jabko a spawnout dalšího villagera a čarodejnice a zkusit vyléčit dalšího villagera, protože samozřejmě villagerové se dají množit. Nebo by se měli dát množit. No a na to potřebuji dva. Myslím. A postel. A dveře. A nějaký takovýhle věci. Už si tu vanilu pořádně nepamatuju, takže to musím nastudovat. Ale tak jako to je všechno řešitelný, jestli to půjde. Protože předpokládám, že další villageři by mohli mít další trady. A třeba by mohli mít ty talismany, který se dají normálně koupit na spawnu. Třeba mají enchanták nebo diamanty. Dost mě ta informace láká, ale samozřejmě cestou si myslím, že bude Nether, než rybařit zlatý jabko, protože ty nejsou zas tak častý. Na hlavním profilu jich mám sice spoustu, ale tam taky mám trošičku jiný vybavení.
A doufám, že třeba z pigmenů padne redstone, což by vyřešilo bordel v inventáři, protože samozřejmě jako ty talismany patří sem, jenomže tam nic není. A v okamžiku, kdyby jsme měli redstone, tak samozřejmě potom jsou další věci, které se dají dělat a na kterých se těším, a to je třeba tady v mushroom kolekci polivka. Jenom, že na to potřebuji redstone, potřebuji na ní teda i glowstone, což jako je trošičku oprus, ale mně by stačila asi jedna momentálně. Jenom abych se podestavila pod ostrov na slimy. No a třeba by z pigmenů mohl padnout i že jo, zlatý ingotky a postupně bychom se tím mohli propracovat k zlatýmu minionovi. Ale do té doby potřebuji mít vesničana prostě někde tady v bezpečí. A pigmeni si myslím, že se teda, a potřebuji mít uklizeno, pigmeni se myslím spawnujou za trošičku jiných světelných podmínek. Pardon. Ale snad to nějak půjde, no. Nic, mějte se krásně. Já když mám ten nákup, tak se jdu konečně nasnídat. A těším se zase brzy někdy naslyšenou, viděnou. Nevím. Užívejte dne. Tak už mám skoro 70 emeraldů, což je přesně na ten pebble. Takže tam doběhnem a podíváme se ještě na to. Jsem se tady trošičku zapomněla, co si budeme nalhávat. Tak. 1, 2. 147. Pebble. Máme 217. Nic to nedělá. Ha, dělá to oheň. To nevím, jestli k něčemu bude. Nevadí, ale máme ho. Zvedlo nám to docela výrazně trade. Jsem zvědavá, co se tam objeví další. Já budu teďka obchodovat už jenom emeraldy, abych mohla vylepšit miniona. Nakonec jsem ho položila tady na ostrově. Zjistila jsem, že teda to můžu jako i ukopnout, to znamená, že mu je můžu krást a občas mi padnou 2, no, takže teď potřebuju 160 na vylepšení, no, to je spousta práce, ale myslím si, že minioni to zvládnou, mám v plánu tady nechat jenom jednoho, tohle toho jenom ho ještě trošičku vylepším a ostatní půjdou nazdar, vrátíme se ke standardní produkci. Nic, mějte se báječně. Já musím jít taky něco dělat. Třeba poskládat to video.